Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Lucie Lacinová, Češka, která strávila 6 let v Malajsii. Nazdar, Luci, ahoj. Ahoj, Vládě, zdravím tebe i ostatní diváky. Tyjo, 6 let v Malajsii, to jako není málo. Jo? Jako, jak se to stane, že se jako dáš prostě 6 let v Malajsii? A proč jako Malajsie? Když začnu u toho, proč Malajsie, protože to je asi tamto zásadní, že to není třeba 6 let v Německu, tak bylo to úplnou náhodou, jako skoro všechno se mi děje v mém životě. Když jsem studovala v Maastrichtu na univerzitě a měla jsem prostě třeba pár měsíců čas mezi zkouškama nebo mezi státnicema a pak odevzdáním diplomky, tak jako jediná tenkrát, co jsme tam byli všichni spolužáci z různých koutů světa, protože jsem studovala zahraniční vztahy, diplomaci, evropský studia a tak, takže jenom když udělám krátký střih, v podstatě moje profese měla být, že jsem měla pracovat v Evropském parlamentu, což od toho jsem teď jako docela daleko, ale jako zkušenost super. No a jako tenkrát jediná jsem nebyla nikde v Ázii, tak jsem si říkala, jak bych mohla jako těch pár měsíců prostě do diplomky využít. Tak jsem si zkoušela, jako jaký město tak asi v Ázii by mě prostě zajímalo, možná na pár měsíců bych se tam mohla podívat. Tak strašně se mi tenkrát líbily dvojčata, jestli si diváci pamatují, nebo i jestli ty, jak vypadají vlastně dvojčata v Malajsii, jsou to největší spojený věže mostíkem ve prostředku, je to fakt jako strašně hezká stavba. Petronas. Tak jsem tam chtěla... Petronas Twin Towers, přesně tak. Tak jsem se tam strašně moc chtěla podívat, ale samozřejmě jako hledat si práci na měsíc, dva, to je jako nereální, takže jsem využila možnost ISECu, studentské organizace, a jela jsem tam na neplacenou stáž. S tím, že jsem tam byla třeba někdy od srpna do října, od srpna do září, takže 2-3 měsíce, a pak jsem tam ještě měsíc a půl cestovala. A pak, až jsem přijela zpátky do Holandska, dodělala jsem si vlastně školu. A pak se tam zase vrátila a rozhodla se tam žít. Přesně, právě proto těch 6 let nebylo úplně v kuse, ale bylo to tady s tou menší přestávkou, protože já jsem tenkrát už, když jsem odjížděla zpátky, tak tady vlastně situace na pracovním trhu, to bylo do zvuky vlastně krize ve 2011, 2008, taková ta velká hypoteční v Americe, tak jsem si říkala, že možná bude jakoby těžší si najít nějakou práci, nějakou dobrou práci, protože přece jenom jako ten pracovní trh byl docela přesycený a přišlo mi, že jakákoliv jako výhoda, kterou člověk má, tak bude určitě k dobru, aby prostě sehnal nějaký lepší pracovní místo, který chce. Tak jsem si říkala, že by možná jako nebylo špatné se do té Malajsie vrátit, třeba aspoň jako na rok, na dva, a zkusit tam vyloženě jako pracovat, žít, získat nějaké zkušenosti, kontakty a pak se třeba vrátit buď jakoby do Holandska nebo kamkoliv vlastně jakoby do Evropské unie, případně do Čech. No a tak jsem vlastně se vrátila zpátky do Holandska, hledala jsem si práci, ale vůbec to nebylo tak lehký, jak jsem si myslela, protože najít stáž neplacenou, to jako oni tam jsou za každého, v podstatě, když to řeknu takhle, Evropané jako rádi, protože je to pro ně jako prestiž, že tam pro ně pracuješ zadarmo a je to vlastně super. Já jsem tam pracovala v neziskovce, která se zabývala testováním na HIV, na AIDS a na pohlavně přenosné choroby právě jakoby lidí z ulice, takže jsme byli takový jako komunitní centrum, kam kdokoliv mohl přijít a zdarma se testovat. No ale i když jsem jako neměla žádný takový jako background, ale bylo to super, já jsem dělala administrativu. No ale potom jako najít si práci vůbec jsem nevěděla, kde začít, protože když jsem se spojila třeba s různýma zahraničníma firmama, tak určitě jako nejlehčí volba by byla nějaká jako relokace, když třeba pracuješ tady třeba pro Philips, tak aby si mohl pro Philips pracovat i třeba v Malajsii, jenom prostě přijít jako přes pobočky. Ale to nepřipadalo v úvahu, protože jsem byla jako čerstvý absolvent, a jako nikde jsem zaměstnaná nebyla. Tady jsem si hledala práci přímo jako sama u nějaké jako místní firmy. No a nakonec se mi poštěstilo, že jsem na nějakých jako pracovních stránkách našla práci v čerstvě vznikajícím startupu, který se zabýval tím, že jsme dělali marketing pro firmy, které vstupují na asijský trh. Většinou to byly univerzity nebo firmy, které cílily na mladý lidi, a měli jsme vlastně postupem času pak už pobočky vlastně od Saudské Arábie až po Čínu. A celkově jsme vyrostli třeba z 10 lidí na 60. Všichni ze všech koutů světa byli tam. Vedle mě seděla třeba kolegyně, která byla vyloženě zahalená od hlavy až k patě ze Saudské Arábie. Vedle naopak, jako po pravý straně, byla holčina Číňanka, která pomalu chodila do práce v plavkách. Takže to bylo jako strašně takový super jako prostředí, že a to je možná i věc, proč Malajsie, že tam prostě jako nevyškám s očima. To je úplně tak super prostředí, který jako... já nevím, jako jestli nemluvím moc dlouho, ale strašně se tam jako slívají všechny kultury vlastně z celé Asie, protože tam máš muslimy, Indy, Číňany, mluví se tam prostě všema možnýma jazykama a opravdu tam jako nevíš, kam dřív se podívat, protože každý den i po 6 letech, když jsem tam byla, tak po každý jsem tam našla něco nového, každý den.
No, Malajzie je právě nesmírně rozličná, ty jsi to tak jako hezky nastínila. Mně přijde, že je to prostě úplně perfektní země v centru té jihovýchodní Asie, ve které se snoubí úplně všechno. Že vlastně nevím, jestli bych řekl, že je starší nebo modernější. Mně přijde, že je to jako totální koktejl jako všeho možného. Ale jak jsi jako řešila třeba ubytování, když jako si odletěla do Malajzie, našla si práci přes internet, dobrý, řekli ti přijeď, tak jak si to jako to říkala, jsi něco v Petronas Tower, že by mi zaplatili? No pozor, o těch Petronas Towers to jako nejste tak daleko, protože mě se opravdu jako v životě dějou samý bizarní situace, že když to kolikrát jako někomu vyprávíš, nebo i třeba sama sobě, když si něco jako vyprávím v hlavě, tak si říkám, to není možné. Ale moje úplně první ubytování, a to bylo ještě jako zpátky, když se vrátím, když jsem tam byla na té stáži, tak bylo, tak probíhalo tak, že já jsem přiletěla na nějaký jako na letiště, pak jsem přijela autobusem na hlavní nádraží a tam mi řekli, že třeba ve 14.00, v 15.00, teď si to nepamatuju, buď u McDonaldu a tam prostě ti vyzvedne nějaký člověk, který ti doveze na ubytování. To byla jako jediná naše takováhle domluva. Ale nějak to prostě klaplo. No a pak jsme jeli na ubytování, kde mi řekli, že jsem jako úplně strašně blízko a v pohodě tomu místu, kde jsem pracovala. A bylo to asi 2 hodiny autobusem úplně někde jako za Kuala Lumpurem. A byl to takový jako byt, kde jsme byli, to bylo třeba 3-1, v jednom pokoji byli třeba 2-3 lidi. Madrace byly takový, jako že si na ní úplně nechtěl lehat a bylo to takový jako docela divoký. No a to bylo moje první ubytování. A pak zase skok, jak říkám, o těch bizárech. No tak potom se na mě právě jakoby ten člověk, který mě měl v té neziskovce na starost, se nade mnou slitoval a řekl, že má známýho, který bydlí hned vedle té neziskovky, že je sice takový jako starší 60-letý Číňan, ale že má volný pokoj. Já říkám, no tak jako nikoho neznám v Malajzii na to, že abych jako bydl s nějakým 60-letým Číňanem a to jako proti ním nic nemám. Ale pak jsem si představovala jako to 2-hodinový dojíždění tam, 2-hodinový zpátky a říkala jsem si, tak já aspoň toho 60-letýho Číňana jako půjdu pozdravit a třeba jako nějak to bude jako safe. No a nakonec se z toho vyklubalo, že to je nějaký jako ex, jako bývalý milionář, miliardář, nevím, co prostě obchodoval na burze s diamantama, byl i jako na BBC, v CNN a úplně strašně jako hustý týpek, který najednou přišel o všechny peníze, odstěhoval se právě tady jako do toho bytu sám. A strašně slušný člověk, prostě já si pamatuju vždycky večer, on jako v podstatě jak obchodoval na burze, někde jako v zahraničí, tak on vždycky večer byl vzhůru, v noci přes den spal, takže my jsme měli jako úplně otočený rozvrhy, ale vždycky jsme jako snídali a večeřeli spolu. A takový úplně story, který ti ten člověk navyprávil, to až se jako nikomu nezdá, úplně krásný, by strašně slušný člověk, do dneška jsme jako v kontaktu. Takže ono kolikrát jako situace, které vypadají, že na první pohled by si řekl, že určitě ne, že to fakt jako nechceš, tak pak se z toho jako může vyklubat pomalu jako zážitek a přátelství na celý život. To zní tak, že jako tvůj život v Asii postupoval podle toho, že si jako říkala jo, tak jo, tak jo. Ano, a prostě ano. Postupně se to jako vypracovalo. Tyjo, proč si vlastně po těch 6 letech si řekla dost a jela si pryč? Hele, tam už tam bylo jako spoustu okolností. Já bych chtěla jako ráda říct, že prozíravě to třeba bylo už jako kvůli covidu, protože jsem přistěhovala pár měsíců, než vypuknul covid v Číně, ale tak to nebylo, protože to ještě jsme jako o covidu neměli ani ponětí, že za pár měsíců něco takového vypukne. Ale bylo tam spoustu důvodů, ať už toho, že se mi stýskalo po rodině, protože potom už vlastně tady jsem měla žeho mamku, taťku, ségru a všechny vlastně, za kým jsem lítala. A pak už to bylo takový, jsem třeba lítala zpátky do Čech co 3-4 měsíce a vždycky, když jsem jako tady byla, tak jsem si říkala, protože já už předtím i jsem vlastně studovala v zahraničí, takže celkově jsem byla pryč 10 let. Teď už jsem teda zpátky v Praze. A vždycky, když jsem odlítala zpátky, tak jsem si říkala, jaký by to vlastně bylo jako bydlet v Čechách, že jsem to zažila naposled někdy v 18, v 19 letech, tak to byl asi ten první důvod. Pak druhý důvod bylo, že jsem věděla, že už bych musela měnit práci. Protože tam, kde jsem pracovala, tak pak už vlastně jsem měla na starosti i celý obchodní oddělení a už nebylo, už jakoby neráda třeba stagnuju na tom samém místě dlouhou dobu a tam už jsem věděla, že už mi to jako nepřinášelo nic moc nového, že už by to prostě jako nedělalo dobrotu. I když jako vztahy super, firma super, ale už jako po čase, když se v něčem začneš cítit strašně moc pohodlně a jsi v té fázi života, že se chceš pořád učit, tak to už mi moc nebavilo. No a potom za třetí k tomu přispěla i tak trošku jako malajská vláda, když zaváděli nový pravidla pro cizince, kde vlastně oni
vydali nový jakoby nařízení, co se týče vydávání víz a podobně, kde už vyloženě ta místní firma musela obhajovat, proč zrovna jakoby zahraniční pracovník je lepší než místní a proč je nenahraditelný, proč musí mít zrovna takový plat a takový. Takže i to bylo jakoby další důvod. Nemyslím si, že bych nutně to vízum nedostala, protože už jsem tam byla jako předtím x let a vždycky to bylo v pohodě, ale už celkově jako ta atmosféra v té zemi i třeba u nás, když jsme byli, já jsem byla potom ke konci už takových jako obrovských jako věžákách, říká se tomu kondomínia, kde máš vlastně vlastní fitko, bazén, recepci, tam jako běžně cizinci bydlí. No a už i to jsme měli potom u bazénu třeba jako takový nápisy, že není jako vyžád, nebo není žádoucí, aby cizinky chodili se koupat v bikinách, je lepší, aby měli jako jednodílné plavky. Takže celkově jako i ta atmosféra v té společnosti už byla taková, že všechno tak nějak jako si hezky sedlo, hrálo do karet tomu, že jsem říkala, tak já to prostě zkusím a co nejhoršího se může stát, než se prostě přestěhuju zpátky. Ale když se vrhneme na Malajzii jako takovou, jo, proto je ten tvůj úvod jako hvězdný úplně neuvěřitelný, že se prostě takhle rozhodla prostě a vybudovala si to tam a zažila prostě takovouhle dobu, tak pojďme začít tím Kuala Lumpur, jo, protože ta moderní část, ta je naprosto fascinující, ale stejně tak jako i malá Indie, malá Čína, jo, to jsou ty čtvrtě, které tam jsou. Co tě na Kuala Lumpur vlastně táhlo úplně nejvíc? Co tě na tom městě bavilo? Ale mě bavilo to město samotné, ty lidi a to, že prostě i po 6 letech se tam nikdy nenudil. A každý den tě vlastně něco překvapilo. Ale to neznamená, že každý den jsem chodila a měla pusu otevřenou, že by se mi to město jako nutně líbilo. Ale i překvapilo jako ve špatném, že prostě po každý se tam něco dělo. I po 6 letech se tam viděla jako nový budovy, viděli se tam jako nový lidi a celkově to město prostě pořád jakoby žilo. Po každý se tam našel něco nového. A to je třeba něco, když porovnám s Prahou, tak Praha je jako hezká, v očích cizinců je úplně nádherná, ale mám pocit, že jakoby to město tak nějak jako je pořád stejný. Ale tam naopak, a to je jako typický pro Asii celkově a pro jihovýchodní Asii plus Čínu úplně, že tam se strašně staví. Tam jako tím, že nejsou nějaký moc zákonníky práce, moc se tohle to nedodržuje, takže tam jsi schopnej postavit mrakodrap za 2 roky, dálnici za rok, což tady třeba by se stavilo daleko delší dobu, takže to město se pořád obměňuje. Takže mně přijde, že pokaždý, když jsem tam třeba přijela po 3 týdny dovolený, tak vždycky někde jako se něco dostavilo, někde vyrostlo, mohl si jet jako novou, já nevím, trasou metra. Takže tady v tom to bylo úplně super. A druhá věc ještě je ta poloha Kuala Lumpuru, protože je to vlastně jako střed, že jo, celého východní Asie. A když nepočítám teda nějaké jako výlety do zahraničí, tak ale i to, že prostě sedneš na auto, na autobus, na vlak a za chviličku si v Cameron Highlands, kde máš prostě 16 stupňů a máš tam lesy, pralesy, čajové plantáže a stejně tak za půl hodiny si u moře. Takže to jako za mě je na tom místě úplně ideální. Chodila jsi na nějaké jako ty noční trhy v Kuala Lumpuru? Chodila, ale spíš mi přišlo jako, že noční trhy, že jsou spíš takový jako v centru, co byly v centru, spíš jako pro cizince, takový to jako se podívat, ale místní měli vždycky takový svoje jako na sídlištích, nebo oni tomu říkají kampung, tak tam vždycky měli jako takový svoje místa, kde oni, o kterých jako věděli vždycky jenom ty místní, nebo co tam byly, takže ale jo, chodila. No a když ses tam objevila, jak na tebe reagovali? Hele, to je možná ta největší výhoda Malajzie, že tam na cizince nekoukají, že by se byl nějaký zjevení třeba, nebo že by nutně jako tě se k tobě chovali až zas tak jako jinak, jako třeba na Filipínách nebo v Kambodži nebo někde jinde. Ale tam v podstatě jsou strašně zvyklí na cizince, protože tam ta komunita expatů je opravdu velká. Je tam strašně moc lidí, nebo tenkrát bylo, pak už samozřejmě jako po covidu ta situace je určitě jiná. Když jsem tam byla já těch 6 let, tak tam bylo strašně moc lidí z Austrálie, celá Evropa, bylo tam strašně moc lidí z Polska, z Německa, z Anglie, takže tam jsou tady na to jakoby zvyklí. A vůbec neřeší, pokud nejdeš do nějakých jako chrámů nebo vloženě na úřady, tak neřeší ani, co máš na sobě, takže to není tak, že by se za tobou jako muslimové otáčeli, když máš kraťasy a tílko, ale je to úplně v pohodě. A střídala jsi to, jo? Chodila si do buddhistických chrámů, pak do hinduistických, zaskočila do mešity. Všude jo, jako volno, to... žádný problém. Hele, to je právě to, co říkám, že co se týče těch chrámů, tak tam samozřejmě jako není to tak, že by na tebe, když tam půjdeš v tílku, tak že by ti někdo vyhazoval nebo tak, ale to taková jako lidská slušnost, že samozřejmě respektuješ tu místní kulturu a když jdeš do muslimského chrámu, tak si prostě zahalíš ramena, nejdeš tam v sukni, případně tam u každého muslimského chrámu měli na půjčení to jejich sárí, že si ho mohl, nebo jakoby ten jejich místní oblek, že si ho mohl klidně půjčit, takže to je úplně v pohodě, ale spíš je to z nějaké jako slušnosti, než že to jako o
oni nějak vymáhají. No. Tohle to si myslím, že v Kuala Lumpuru to je, tam se to děje určitě, spíš kde třeba možná by na cizince, nebo kde určitě na cizince třeba koukají trošku jinak a spíš jako překvapivě a kde by to možná i bylo jako víc neslušný prostě chodit oblečený tak jako my tady, tak mimo Kuala Lumpur, v takových těch jejich vesničkách menších, daleko od města, daleko od větších měst, tak tam určitě. Hele, je Malajzie ta země, která funguje hodně na hotovosti, nebo všude zaplatíš kartou? Všude kartou, všude, všude. I u stánku? No tak u stánku, tak když se bavíme o těch jako noční trhy a tak, tak to ne, tak to samozřejmě nějaký ringy ty mít musíš, ale jinak úplně všude bezhotovostně. To i tenkrát, že jo, platby v mobilu, to možná nevím, jestli bylo rozšířen tady v Čechách, ale tam už to dávno bylo. Já jsem četl, že Malajzie je země, která má úplně neuvěřitelné množství jako dálnic a obrovskou hustou stavbu jako silniční síť. Měla jsi možnost řídit? Měla jsem možnost řídit a měla jsem možnost řídit vlevo. Jaký to bylo? No hele, jako takhle, já jsem řídila i předtím, jako řidičák jsem měla normálně z Evropy, tak to bylo v pohodě, ale bylo docela jako pro mě náročné řídit vlevo a ještě řídit v malajském provozu a řídit třeba v pátek odpoledne, když prší. To jako bylo strašné, protože ať už jako člověk řídí nebo ne, protože tam, když se neměl auto, tak úplně v pohodě se využíval Uber nebo místní Grab, což je obdoba Uberu, akorát lokální apka. A tam v podstatě třeba 6 kilometrů cesty si klidně mohly jet 2 hodiny. A nikoho to nepřekvapilo, každý s ním počítal, takže se jako nešlo moc nic naplánovat. Protože prostě pátky odpoledne a přišlo mi, že vždycky v pátek odpoledne prší, tak to byl totální chaos na silnici. A jedna možná věc, co bych na Kuala Lumpuru změnila, je to, aby tam bylo víc chodníků, protože já třeba, když už jsem bydla na tom, v tom posledním ubytování, než jsem odjela zpátky, tak jsem vyloženě jako viděla na budovu, kde pracuju. Ale prostě bylo to opravdu jako, já nevím, jako když třeba koukneš z Pražského hradu prostě dolů na Hradčany, fakt jako kousíček, ale nedalo se tam pěšky dostat, prostě to nešlo. Takže ty si musel vždycky jezdit autem nebo prostě autobusem, to už je jedno čím, ale to byla taková vždycky jako frustrace, že žádný chodníky. No a jak je jako ten provoz Malajzie, když zrovna nejsou zácpy? Jak jezdí Malajci, drsně? Hele, v Kuala Lumpuru tam si myslím jako jasně, není to tak, že by jako respektovalo se moc nějakých jako pravidel. Neexistuje, v životě jsem neviděla, že by na ulici stáli policajti nebo tak, ale pořád si myslím, že už je to jako hodně vyspělé město a vůbec třeba, když bychom to porovnali s Ho Chi Minh City nebo i s Bangkokem, tak to si myslím, že je jako zase na lepší úrovni, to určitě. A je to tím, že je tam právě hodně těch cizinců a přece jenom už jsou trošičku jakoby vyspělejší, ale není to ani taková divočina, co je motorek, jako jasně jezdí tam lidi na motorce, jezdí tam celý rodiny na jedné motorce, to jo, vidíš tam pomalu každý den nějaký jako nehody a bohužel i jako fatální nehody, ale pořád si myslím, že, nebo takhle, vždycky, když jsem jela třeba právě do Ho Chi Minh City, do Hanoje nebo do Bangkoku, tak pak jsem si říkala, už jsem rád, že jsem zpátky v Kuala Lumpuru, tady už je civilizace. No a když potom srovnáš třeba ten Kuala Lumpur a ty ostatní města nebo vesnice, jak moc velký je to rozdíl? Jako? Je to strašný rozdíl, fakt jako veliký. Ještě možná třeba tam jsou vlastně jako tři největší města, nebo dvě největší města po Kuala Lumpuru, Johor Bahru, což je úplně nejjižnější a vlastně sousedí hnedka se Singapurem. A potom na ostrově Penang, tak tam je taky ještě jedno jako velké město, ale to je asi tak jako všechno, no. Ty ostatní, to jsou většinou takový ty jako střední městečka, hodně právě těch vesniček a spoustu lidí právě jakoby odchází pracovat do toho Kuala Lumpuru, který se strašně moc rozrůstá a jezdí tam i za studiem, za prací, takže je to takový fakt jako střed té Malajzie, no. No a měla jsi možnost navštívit i tu Borneo, vlastně tu jako druhou část Malajzie, protože přece jenom, že jo, je to jedna z těch mála zemí ve světě, která je rozdělená na dvě části, tak jestli jsi udělala pár výletů i na tu druhou část? To tě zklamu a zklamala jsem i sebe, tam jsem ještě nebyla. Jaj, tyjo, a tam je to právě jako plný zvířat, že jo, tam je to úplně totálně jako napěchovaný, Malajzie je jedna z těch zemí, která má úplně jako brutální množství různý fauny i flóry. Ano, je to tak. A určitě kdokoliv tam bude, tak to doporučuji, protože s kýmkoliv jsem mluvila, že tam byl, tak hlavně tu přírodu si chválil. Tam jsou vlastně super výstupy i na různé jako hory a tak, přesně jako farmy, ale jsou tam krásné i pláže, takže to určitě doporučuji, ale bohužel tady o té zkušenosti mluvit nemůžu.
Já jsem se tě právě chtěl doptat na ty jako super opice s tím jako velkým nosem, že jo, ty kahau nosatý, taky jako symbol Malajzie, vždycky se to objevuje jako na všech plakátech. Ale dobrá, to všechno žije jako na té východní části Malajzie. Zůstaňme teda na té západní. Jak jsi jako trávila volný čas? Jo? Co byla taková ta hlavní aktivita, kterou jsi tam prostě jako si užívala? Ty první dva roky, tak tam toho volného času moc popravdě nebylo, protože jak jsem pracovala v místní společnosti, to byla jako místní čínská společnost, nebyla to žádná jako zahraniční, kde by prostě platili trošku jiný pravidla, tak tam se hodně stávalo, že jsme pracovali třeba do 10 do večera a víkendy se taky občas pracovalo, takže ty první dva roky byly jako dost náročné tady v tom, že v podstatě, když se řekne volný čas, tak jsem byla jako ráda, že jsem přišla z práce domů a měla jsem takový ten jako chvilku klid. Takže tam toho moc nebylo, ale potom, pak už to bylo super, pak už to jako nějak hezky sedlo a hlavně cestování, protože AirAsia prostě ta je jistota a ta AirAsia vlastně s ní můžeš doletět úplně kamkoliv po celého východní Asii a hlavně za hodně dobrý peníze, tam celkově jako ubytování letenky v Asii, tak tam co se týče východní Asie, ze který mám zkušenost, tak tam vycházely právě strašně dobře, takže to vždycky bylo super využít. Plus samozřejmě v Malajzii, tím jak se tam míchá spoustu kultur, tak my jsme tam měli strašně moc státních svátků, takže vždycky každý měsíc byl nějaký prodloužený víkend, takže to bylo super tady na to. A jinak tím, že tam člověk nejede na nějakou jako omezenou dobu, třeba půl roku, nebo aspoň jako v mojí hlavě, tak není to tak, že by si nutně jako chodil po památkách a odškrtával si ty svoje bucket listy, co ještě vidět, než odjedeš. Ale v podstatě žilo se tam úplně stejně jako kdekoliv jinde. Prostě v soboty dopoledne si chodil na jogu, pak odpoledne nebo večer si vždycky udělal nějaká grilovačka, v neděli si šel nakoupit a takhle to bylo jako takový ten prostě běžný život. A jako čím to bylo ozvláštěné, tak to bylo to, že v podstatě celý rok stejný počasí a místo toho, aby si šel třeba do lesa, tak si šel k bazénu. Takže to je jako klasický život, no. Ne, já jsem doufal, že právě začneš sázet nějaký ty jako lokality, které se ti líbily, které jsi naplánovala, že jsi řekla, tak za 14 dní pojedu tady, potom pojedu tady, že jo, tam jsou třeba slavné jeskyně v Malajzii. Stojí za to, bavili tě? Určitě jsou, Batu Caves, na severu Kuala Lumpuru. A ty jsou fakt super, protože nejdřív se to člověk jako ten výstup tam musí odpracovat, že to je asi 300-400 schodů a na každém schodu pomalu je hladová opice, která ti chce při nejmenším jako kousnout prst anebo tě škrábnout, ale pak když jako vyjdeš nahoru, tak je to super, protože ty jeskyně jsou fakt nádherný, to je vlastně hinduistický chrám vevnitř, takže je to krásně pomalovaný, všechno je tam barevný, voní to tam takovýma těma jejich tyčinkama, koupíš tam strašně dobrý takový ty jejich cukernatý dobroty, takže to určitě doporučuji navštívit. Ale když říkáš o tom bucket listu, tak já jsem tohle neměla ze začátku, ale měla jsem to naopak jsem to měla měla jsem to ten poslední půl rok, když už jsem věděla, že se budu v červenci stěhovat zpátky, tak potom od ledna jsem si naplánovala tohleto pomalu na každý víkend. A vždycky, kam chci jít na večeři, do jakého skybaru, na jaký jeskyně se podívat, co ještě prostě vidět, do jakého pralesa, na jaký moře ještě. Takže potom jsem nedělala nic jiného, než jsem každý víkend právě tohle to jakoby si vždycky zkoušela odškrtnout. A to si myslím, že jsem celkově tu Malajzii poznala úplně nejvíc. A díky tomu, že to bylo ten poslední půl rok, tak si myslím, že i ty vzpomínky jsou takový jako hodně nahuštěný u sebe a že se z toho člověk hodně pamatuje. No a kdyby si měla vyjmenovat třeba nějaký tři tvoje nejoblíbenější místa, které si v Malajzii navštívili, co by to bylo? Já mám strašně ráda přírodu, takže určitě je Cameron Highlands, což je taková vrchovina, ani ne hory, takový něco jako Vysočina třeba, by se dalo říct u nás v Čechách. Jsou tak dvě hoďky severně od Kuala Lumpuru a tam jsou pralesy a čajové plantáže. A tam jsou úplně neskutečné výhledy. Tam prostě přijedeš a vidíš všude jenom zelenou. Ale takovou zelenou, která je specifická. Ona se vždycky říká, že máš jenom pár odstínů zelený, který můžeš vidět. Jedna je v Irsku, to je taková ta opět pravá, krásná irská zelená. A druhou krásnou zelenou, která jsem viděla, tak je právě tam. A to je úplně krásný, protože tam opravdu ty čajové plantáže se rozkládají až vlastně tam, kam dohlídneš. A na rozdíl od Kuala Lumpuru nebo od celkové Malajzie, tam není 30-35 stupňů, ale tam krásných 16 stupňů. Takže tam úplně vidíš, že se tam vyloženě jako místní Malajci jezdí schladit. A je to tam opravdu nádherný. No a potom, a když třeba nebudu mluvit takhle o horách nebo o přírodě, tak co je strašně krásné, tak je Langkawi, což je ostrov na severozápadě Malajzie, už spíš jako u thajských hranic.
A ten je zase hezký v tom, že je to pořád Malajzie, ale má to strašně blízko a strašně podobný jako vibe jako Tajsko, protože tam se dostaneš vlastně trajektem i z Tajska a tam právě najdeš takový ty krásný jako bílý pláže, palmičky, ale přitom je to pořád jako takový to místňácký, malajský, máš tam pár jako hezkých rezortů a můžeš tam normálně pronajmout motorku a krásně tam jako jezdit po ostrově a nemusíš tam nutně jako si brát nějaký podpatky, šatičky nebo tak, ale pořád ti prostě stačí jako plavky a na pohodu, no. No a A nějaký ty jsi mi třetí? A ještě na třetí místo, no. Jako z Malajzie, hele, jak říkám, jak mám ráda i ty mrakodrapy, tak tam určitě jsou krásný jakýkoliv jako skybary prostě v Malajzii. Tam jako celkově to město je tak rozmanitý a je prostě nádherný, jakýkoliv výhled ze zhora, tak to ti prostě bere dech, zvlášť když to je krásně osvětlen. Takže určitě nějaký jako třeba trojka skydiving nebo vertigo a tak, prostě jako ty nejznámější bary, tak tam opravdu jako dát si něco dobrýho k jídlu, něco dobrýho k pití a koukat se na to město, tak to jsem úplně milovala. No tak to máme taky jako tři krásné místa, že jo, nějaký ty hory, tak začneme tím, jo. Když jedeš takhle v Malajzii jako do hor, jak moc očekávat, že je to jako turistický? Máš to tam jako hodně značený, máš tam všechno jako opravdu tak jako nalajnovaný, je to prostě hodně už jako globální, anebo jako tam můžeš utéct i do té divočiny a prostě fakt jako zmizet? Můžeš tam samozřejmě zmizet, utíct i, jak říkáš, někam do divočiny. Ale pořád je lepší myslet na to, že i v té divočině jsou nějaký jako divoký zvířata a může se úplně v pohodě stát, že tam třeba potkáš tygra. Jo, malajský tygr, to je vlastně symbol, že jo? Takže ale to si nedělám srandu, co se opravdu jako může stát a kolikrát bylo v novinách, že prostě třeba turisti šli někam, kam nemají a pak byli strašně moc překvapení. Takže za mě já jako takový až dobrodruh nejsem, že bych se potřeba potkat s tygrem, takže vždycky jsme spíš jako volili tu variantu, že jsme šli nějakou jako buď naučnou stezkou nebo prostě nějakou vyloženě, jako kde máš třeba i klidně průvodce, anebo kde třeba průvodce tam to funguje jako takhle docela běžně, že třeba si objednáš jeden den s průvodcem, on tě zavede, protože máš třeba nějaký jako, ať už místní jeep, nebo prostě nějaký jako mikrobus, objedeš prostě spoustu míst, ale na každém místě máš třeba hodinku, dvě, kde si můžeš sám jakoby proběhnout, vidět to, co ty chceš, a pak zase ten průvodce tě odveze někam jinam a večer zpátky na ubytování. Asi bych jako nečekala, že budeš právě jako v Cameron Highlands v nějakém pětihvězdičkovém rezortu, to vůbec ne. To, kdo tam jede, tak spíš nějaký jako místní ubytování, snídaně prostě klasicky, toasták a džem a spíš takovýhle jako styl, ale já si myslím, že už jenom to dostat se na ty hory je zážitek sám o sobě. Protože tam vlastně se jede hodinku z Kuala Lumpuru na úpatí hory a potom se jede nahoru k tomu pohoří a jedeš tam vlastně takhle jakoby obkružuješ prostě ty hory a ta cesta je taková, že když jedeš autobusem, tak to si pamatuju doteď, ty výhledy jsou takový, že když sedíš u okýnka a pak tady máš sráz, tak si říkáš, snad ví, co dělaj, protože je to fakt jako hodně, hodně strmý a vždycky ty auta a autobusy, jak už to mají naučený, tak vždycky na sebe jako před zatáčkou, jak se říká, jako ne blinker, ale zvoní nebo jako bzučí, aby Dávaj vědět, že jo. vědět, aby do sebe nenarazili, takže to už byl adrenalin sám o sobě, no. Ale jako jinak si myslím, že je to takový jako super útěk právě z toho města. No a měla jsi někdy možnost přespat takhle v džungli? Přímo v džungli ne, ale kde jsme spali, tak nebyli jsme právě jako v nějakých těch jako hlavních vesničkách v těch Cameron Highlands, ale byli jsme v nějakým takovým jako maličkatým kampungu, třeba o pěti, šesti domečkách, což bylo jako mimo tu hlavní část. A tam jsme měli takový jako fakt jednodušší ubytování, ale nikdy to nebylo takhle jako přímo v džungli. A ty jsi zmínila, že jsou tam jako čajové plantáže. Jo? Navštívila jsi nějakou tea factory, prostě nějakou opravdu jako společnost, která tam provozuje jako turisticky zajímavý exkurze na nějaký čajový plantáže a tak dále? Určitě a myslím si, že když už jedeš do Cameron Highlands nebo do jakýchkoliv jakoby oblastí, kde se čaj vyrábí, tak si myslím, že to je určitě super zážitek. Tam jenom jako potřeba myslet na to, že to je pořád nějaký jako nějaká atrakce pro turisty. Takže ono ve skutečnosti to vypadá jako možná trošičku jinak, ale je super se tam prostě posedět, nechat si to všechno od nich povykládat, koupit si jejich hrneček s nápisem, dát si tam něco dobrýho a jakoby i tady tím je trošičku podpořit a zažít jakoby i něco nového tady tím způsobem. Ale jinak samozřejmě tam jsou třeba desítky, možná i víc těch plantáží, ale samozřejmě jako pro veřejnost, tak tam máš třeba jednu, dvě, aby si se tam mohl podívat a pak už ty ostatní jsou zavřený.
Ano, celkově jako v Malajzii je čaj docela populární, ne? Je, je. A tam je čaj určitě populární, ale strašně moc lidí tam pije kafe. Ale já třeba poprvé, když jsem tam byla, tak mi strašně překvapilo, že u cesty, takový ty klasický, jak máš jako stánky vlastně všude po jihovýchodní Asii, tak jsem si tam právě řekla, že bych chtěla ledovou kávu. A to je strašně zajímavé, jak oni ji dělají, protože tam ti najednou je klasicky jako igelitový pytlík. Je trošičku jako zpevněný, není to úplně klasicky jako mikrotenový pytlík. No a oni udělali horkou kávu, do pytlíku nalili, nebo dali strašně moc ledu, tu horkou kávu nalili do toho pytlíku, pytlík zauzlovali, dali brčko a řekli tady máš kávu. Za 3 ringgity, což je nějakých krát 6, 18 korun, ale lepší kafe, ti říkám, jsem do dneška prostě nikdy nepila, ať už si dáš jako jakýkoliv jako dražší, nebo jak všichni říká jako dobrou kávu a tak já říkám, já bych chtěla tu za 18 korun z Malajzie, protože to je prostě strašně dobrá. A když by si ji chtěl něčím ochutit, tak káva s mlékem není, že normální, jako by si vezmeš klasický mlíko, co my tady máme, ale oni do toho lejou kondenzovaný mlíko. Takže to je úplně jako super pochutinka a pak už jako chápeš, že po snídani nemáš vlastně moc hlad, protože tam máš celou pixlu dozu a kondenzovaného mlíka, ale je to strašná dobrota. Takže to bych i možná doporučila, když tam kdokoliv pojedete, tak nebát se nechodit třeba vůbec jako do Starbucksu, do Kosty a do takových těch mezinárodních řetězců, ale vůbec bych se nebála tohle to si u cesty koupit, protože je to strašně dobrý. To je právě to, co se mi na Malajzii strašně líbí a znova to opakuju, že tam máš opravdu ty jako hyper, super moderní řetězce a všechno možný, ale pořád tam zůstává zachovaný tady ten pouliční prodej tady těch jako levných srand, který jsou jako chuťově naprosto bombastický, že jo? Ano, ano. Já třeba ještě k tomu, já jsem tam jako stravovala všude možně, tak vždycky jako se to namixovalo v práci, když jsme chodili na obědy, tak to bylo někdy takhle jako u stánku, někdy jsme šli do nějakého nákupního centra, prostě záleží. Ale párkrát, nebo ten první rok jsme tam párkrát šli do nějaký jako fakt hezký luxusní restaurace, tak si člověk říká, jo, tak to bude jako dobrý, ochutná něco super, no ale pak zjistí, že si z toho dostal břišní tyfus. Takže ono jako vůbec takový ty věci, co vypadají, že tam hygienu neznají a jsou u cesty a jsou zaprášeny, tak vůbec nutně jako nemusí být tak strašný, jak si my myslíme a naopak jako do těch kuchyní, takových těch jako luxusních restaurací tam nevidíš, takže nevíš vlastně, co jíš. Nabaloval tě tam nějaký Malajec? Oni hodně po ženských celkově prostě jako koukají. To byla možná jako moje blbost. Vedle byla taková jako ulice, kde to nebylo moc bezpečný. Všichni věděli, že tam je strašně moc lidí, kteří mají právě pohlavně přenosné choroby, prostituce, zneužívání dětí nebo prodejí drogově závislých. Sexuální turistika na vysoký úrovni. Nebylo to prostě tolik na očích, jak nefungovalo každý den skoro nic. Jestli si někdo, kdo vyloženě jako chce řád, tak tam asi každý zešití. Určitě se vyplatí improvizovat. Plně jiná kultura. Bych doporučila, když chce člověk vidět a během 2 týdnů z Asie úplně nejvíc. Když je Ramadán, tam jako se to dodržovat musí. Určitě to není tak, že by najednou jako na měsíc celá země zhasla, jako je to třeba v Dubaji.